Či můžeš dát chvíli dozadu, jenom? Jsi s Honzou to? Co? Dám signál? Já komunikuju. Komunikuješ? Ano. To bych říkal mi? Bože, nevěděte, jak dorazím. Hmm. Já nechci být Štros, já nechci být Štros! Jaký Štros, jak to tady není? Felix! Felix! Asi ještě neví. Krakatín. Jsi sám? Ve svém oddíle? Bylo hezké. Myslel jsem na nadraží přicházená. Sedmička nejme, a tak mě se vyšlo, že mě se vyšlo. Ona má oči jako vír!
Kam je to? Prezidentku. Už ti to vyletělo! Krakatín! Potřeba pro tu vítejku. Nemá, no tak jako třeba. Marie, Marie, pojď k nám. Maruško! Maruško! Ne, stůj. Ty nevíš, kam chceš, že? Maruško! Sasha!
Jo, to na další samé. Sašu! Sašu! Ne! Saša je naše! Saša je naše! Saša je naše! Dáš mi 5 korun! Pojď, Saši, pojď! Tady? Tady?
taková záchrana pořadí. Jenom to bylo strašný. Thank you.